další den a jsme v ulici Deputátské a přišli jsme a ta se navazuje přímo na Děka blízkých sabití. A tady máme už, tam půjdeme ještě blíž, tank T-34. Tak tyhle ty stavby jsou přímo překrásné. Ty ornamenty. Teď jsme na ulici, kde je migrační oddělení. Tady se pořádají svatby. Teď se nacházíme před domem mládeže. Tady se asi pořádají různé kulturní akce. Takže nejenom v Hollywoodu jsou hollywoodské hvězdy.
Oni jsou ty hvězdy i v Irkutsku. Irkutské hvězdy.
Jdeme dovnitř. Jsme uvnitř jednoho z domů. Si tady hodovali. Přicházíme v boudoir Mademoiselle, Madame Gaspaži. Spodní prádlo tehdejší ženy, ruská valcha,
jdeme do dalšího domu. Svačinku. Prijatnog apetita. Thank you.
kdyby tady chodila v těch svých krásných šatech přes most, pohrála by si tady s fontánou hezky. Nádhera. Hezký počasí je. Krásně si žili. Vypustníky se radujou, že končí školu. Ve fontáně. Jsou odvážnější než holky. To je Muzeum historie města Irkutsk. A hnedka vedle je krásný park. Se sochou. Na levé straně máme moskevskou bránu. Teď jdeme po vysutém mostě pro pěší. A za mnou je průmyslová zóna. Já to takto ukážu. To je vlastně průmyslová zóna. Něco jako náš Bauhaus a tak. No, tam teda jsou ty moskevská brána. Včera jsem byl u té moskevské brány.
socha nějakých geometrů nebo inženýrů. Za všechny Čechoslováky, že jste nás zachránili. Nikdy nezapomeneme. Nikdy. Spasiba Balšoje.